Hezký den. Tak jsme ve Vršovicích, Sámova ulice číslo 8 a tady stávala továrna Tesla Elstroj. To byl můj první zaměstnavatel. Jsem sem nastoupil jako mladý inženýr po škole. Vyvíjeli jsme tady vývěvy a různá jiná zařízení pro výrobu součástek pro televizory Tesla. Moji starší kolegové v práci říkali, my pamatujeme rok 1968, tehdy taky všechno vypadalo na změnu a pak jsme na to tvrdě doplatili a varovali mě a říkali, nechoď do toho a já jsem byl mladý a chtěl jsem změnu. Maminka se mi doma ptala, Pavlíku, ty chceš ten kapitalismus? A já jsem říkal, mami, já nevím, co to je ten kapitalismus, ale já bych chtěl vlastně svobodu a chtěl bych demokracii a chtěl bych tak mít možnost něco dokázat. A to byl ten důvod, proč jsem do toho šel. My jsme společně tady s dalšími dvěmi, třemi kolegy založili Občanské fórum. Stál jsem tady před fabrikou a zpívali jsme tady státní hymnu a odsud jsme potom společně odcházeli na Václavské náměstí a tam jsme si zazvonili klíčemi. 28 let uplynulo a já vidím, že se spousta věcí změnilo. A mám pocit, že ten boj za svobodu a demokracii je nikdy nekončící. A to, že jsem se vrhnul na politiku, je právě proto, že mám ten pocit, že je potřeba tu svobodu a demokracii chránit i v těch dalších letech. Tak buďme spolu.